pak třeba vypálíme nějaký DVDčku, nebo nějakou památku. Vážený pane starosto, dovolte mi, abych vám představila přítomné snoubence, pana ženicha Ondřeje Mrázka a slečnu nevěstu Markétu Baranovou. Snoubenci se dohodli, že budou užívat společné příjmení Mrázek Mrázková. Dále prohlašují, že jim není známa žádná zákonitá překážka, která by bránila uzavření jejich sňatku, že znají navzájem svůj zdravotní stav, že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Děkuji. Vážení snoubenci, dovolte mi, abych nejprve vás a potom vaše rodinné příslušníky i ostatní hosty přivítal v naší obřadní síni, do které jste vstoupili dnes, magické datum 11. 1. roku 2011 v 11 hodin. Správně ukončili celý svatební obřad, zbývá už jen velmi málo, aby vašemu rozhodnutí byla učiněna oboustranným projevem vaší vůle právní záležitost. Táži se vás, vážený pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou slečnou nevěstou Markétou Baranovou. Ano. Děkuji vám. A táži se vás, vážená slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem ženichem Ondřejem Mrázkem. Ano. Děkuji vám. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Na důkaz toho vás žádám, abyste si vyměnili svůj prsteny a svůj slib spečetili první manželským polibem. Máme to HHLT, tak to vám já se zeptám, vy jste se vybrali pro svůj velký den, kdy jste si řekli své ano, úterý 11. ledna 2011, navíc ještě 11 hodin dopoledne pro ten obřad. Co vás k tomu vedlo? Je to nějaké významné datum pro vás? Není, ale líbilo se nám. To je jednoduchý. Co nevěsta? Líbily se nám ty jedničky. Mm-hmm. Já vám přeju, aby vám to do společného života přineslo hodně štěstí. Prozraďte mi ještě pár věcí. Jak dlouho jste spolu?
Půl roku? Půl roku, tak to byla rychlá svatba. A jak se to veme? Co nevěsta? Měli jsme se rádi, tak jsme to stvrdili. Plánujete rodinu? Ano. Ano, brzo? To uvidíme. Dobře, tak jo, tak to asi takhle stačí. Děkujeme. Odhadem, vzhledem k tomu, že jsem na úřadě 31 let, to už je na tisíce.